Rádio Impuls. Kauza dne. Dálnice, železnice, silnice, tunely, obchvaty, úroveň dopravní infrastruktury je v Česku stálým společenským i politickým tématem. Co všechno nám tu dopravě chybí? Jak dlouhá cesta k tomu vede a kdo ji postaví? Na to se budu ptát už teď šéfa poslaneckého klubu TOP 09 Františka Laudáta. Vítejte v Rádio Impuls, pane poslanče. Dobrý den. A já začnu tím, že asi ne každý ví, že vy kromě toho, že jste poslancem a jste členem několika výborů v poslanecké sněmovně, tak jste máte za sebou také autorství knihy a ta kniha pojednává právě o dopravních stavbách, čili jste odborníkem v této oblasti. A moje první otázka je velmi jednoduchá a zní takto. Které místo v české dopravní infrastruktuře je nejbolestivější, to znamená nejakutnější problém, který bychom měli začít řešit okamžitě, nalít do něj peníze a budovat? Česká dopravní infrastruktura, jak správně říkáte, je obrovská omega. A popravdě řečeno, to, co je nejpalčivější, kamkoliv se podíváte, tak jsou prostě obrovský problémy. Ale když to vemu z hlediska, kde se přenáší největší dopravní výkon, kde je nejvíce pohybu lidí a podobně, tak samozřejmě je to dálniční síť. Chybí zhruba 900 kilometrů. To je už několik let se potácí vlastně výstavba nových úseků dálnic doslova v krizi. Dokonce jsme se stali už opravdu nejtrapnější zemí, snad nejenom Evropy, ale jedna z nejhorších na světě. Těch důvodů je celá řada. No, vedle naprosto katastrofální personální situace na ministerstvu dopravy, kdy mizí odborníci, jo, a při všech těch politických změnách a každých volbách, tak každý si myslí, že je odborníkem na dopravu, tudíž je to velice vděčné. Tato situace se začala rozvíjet někdy kolem roku 2000, to není nějaký nový problém. Další věc je, my máme velmi nepříjemně složité zákony, některá hnutí, majitelé, třeba pozemků, nátlakové skupiny se podařilo v míře nevídané začít zneužívat stavební zákon, zákony o ochraně přírody a podobně, takže ta výstavba je i z tohohle důvodu velmi paralyzovaná. Investor, což je ředitelství silnic a dálnic, státní organizace, tak prostě tam jsou špatné platy, nikdo za dlouhé roky neudělal, aby to z toho udělal například obchodní společnost, aby se mohli ti lidé zaplatit, takže se to stává, takže stavby vedoucí potom při těch realizacích mají několikanásobný plat než lidé, kteří zodpovídají za miliardy, tomu potom odpovídá špatná kvalita. Pojďme ještě potom rozebrat ty příčiny, ale mě by zajímalo, když se podíváme na mapu České republiky a vezmeme si Prahu tedy jako centrum, je to hlavní město, dobrá, budeme to respektovat, tak řekněte mi, kterým směrem z té Prahy je to teda největší problém, která dálnice by měla být dostavěna nebo postavená jako první? Tak v zásadě jsou dvě silnice v České republice v tuhle chvíli, které mají absolutní prioritu. Jednak je to kompletně nerealizované části Pražského okruhu s tím, že úplně dominantně je to ta nechválně už dneska proslulá stavba 511, což je propojka mezi brněnskou dálnicí D1 a dálnicí D10 na Mladou Boleslav. A potom je to vlastně dneska už také dálnice D35, a to v úseku, protože ona je velmi dlouhá, ale úsek mezi Opatovicemi nad Labem, nebo zkráceně řeknu mezi chybějící část mezi Hradcem Králové a Olomoucí. Protože tam vlastně by měla potom přejít zhruba třetina zátěže z dálnice D1. A co ta známá dálnice směrem na Rakousko, tam nevidíte takový problém? Problémy jsou úplně všude, nicméně z hlediska zátěží, z hlediska vlivu i na redistribuci například dopravy ve středních Čechách a zejména v Praze, tak samozřejmě už měla dávno stát. Bohužel zřejmě bude stát na hranice s Rakouskem, ale nebude hotový ten úsek, který je nejproblematičtější. A zase z hlediska bývalé neschopnosti středočeského politického vedení včas udělat územní plán a tak dále.
to znamená ten úsek z Prahy po Mezno, to je to, co dneska chybí a kde se jezdí po té staré silnici první třídy číslo 3. Posloucháte Kauzu dne Rádia Impuls a naším hostem je poslanec František Laudát. Bavíme se o dopravě. Pane Laudáte, já bych se vás rád zeptal na to nové téma, které se teď objevilo, a to je vysokorychlostní železnice. Proč je to tak zásadní věc pro nás? Proč bychom se do toho měli pustit? Já jsem nabídl v nějakém materiálu pro jednu politickou stranu vlastně vizi České republiky jako městského státu, když vezmeme Českou republiku počtem obyvatel a rozlohou, tak fakticky v globalizovaném, v rámci globálního světa je to větší městský stát. A to, co my potřebujeme, tak je nabídnout zcela novou kvalitu dopravní obslužnosti všech regionů. Dokonce dopravní odborník jeden mě to počítal, byla spočítána taková mapa dostupnosti. Já jsem říkal, dejme tomu do roku 2050. Vysokorychlostní železnice a upravené, přestavěné, někde nově vybudované regionální železnice, tak z nejhůře dostupné obce do Prahy by se dalo dojet maximálně za 2,5 hodiny. Ale samozřejmě jsou obrovské oblasti, kde se to zkrátilo prostě na hodinové dojezdy a podobně všem obyvatelům České republiky, takže to není propojit Prahu, Brno, velká centra a pak třeba s Mnichovem, s tím s Berlínem a podobně na Drážďany, ale vlastně primárně největší zátěže a ten největší efekt by nebyl až tak na to propojení, byť je také žádané na ty okolní metropole, ale hlavně totálně nabídnout lidem důstojnou dopravní obslužnost a ekologickou, navíc ono to není jenom o ekonomice, o čase, ale je to také o ekologii a bezpečnosti. Řekněte mi, proč to v Česku nejde dělat, jako to dělají například v Číně. Tam prostě, když se rozhodnou udělat velkou dopravní stavbu, tak jsou schopni postavit za několik měsíců. Proč my s tím máme takové problémy? Tak Čína je komunistická, tam není ctěno tolik majetkové právo jako v České republice. Vzpomeňte si na budování tří soutěsek. Přehradu, tam se s nikým nebaví, vystěhují vesnice a takhle se tam funguje. Když to tady je to přece jenom postupuje, máme velmi složité právo, ale primárně to je prostě o těch příčinách, o kterých jsem mluvil, to znamená špatné fungování investora. U těch železnic to je SŽDC, tam je to sice ta situace lepší. No a například u té vysokorychlostní železnice vlastně nulová odvaha politických reprezentací už dlouhodobě se pustit do zásadních a odvážných a skutečně perspektivních projektů. Bohužel já jsem třeba nedosáhl toho a myslím si, že by, jestli někdo bude chtít v těch dalších obdobích vážně začít budovat vysokorychlostní železnici, tak je třeba to vyndat do samostatné organizace, protože prostě staré psy novým kouskům nenaučíte. Já nemyslím to ve zlém. Teďka je potřeba těch pár odborníků, kteří vědí, o co běží, třeba převést do té organizace, udělat jako obchodní společnost, aby případně do toho mohl vstupovat privátní kapitál a hlavně, aby to mělo tah na bránu. My se tedy bavíme o dopravě, což je věc, která, když se postaví v té síti, tak prostě zůstane a slouží, samozřejmě se nějak udržuje, ale asi je to věc, kterou používá opravdu každý. Mě by zajímalo, proč je v Česku takový problém pro politickou reprezentaci se shodnout na nějaké jednoduché, jasné strategii a prostě bez ohledu na to, kdo je zrovna u moci, vymáhat její plnění. Vy jste v politice od začátku 90. let, znáte ty lidi, jste toho součástí, řekněte mi, proč to nejde. No, proč to nejde? Já jako podivu řeknu a dával jsem dohromady tiskovou konferenci, kde byli zástupci všech parlamentních stran. Jo, nebyli to předsedové, bylo to o to patro níže. Nicméně prostě my už několik let jsme marně například usneseními hospodářského výboru vyzývali opravdu k tahu na bránu a zahájení přípravy budování vysokorychlostních železnic. Ta politická shoda je, jo, nikdo nenapadal
ani v minulosti prostě ministra dopravy, když chtěl stavět dálnici, naopak, vždycky byly dveře otevřené, ale je to o kvalitě těch ministrů. Není možné, aby prostě si, a to je i teďka zrovna dneska aktuální, prostě ministerstvo průmyslu, není možné, aby takhle jako králíky z klobouku ty partaje nebo hnutí lovily někde najednou nějaké lidi, kteří za sebou nemají to odborné zázemí, nevěnují si té problematice a teď si tam sednou, než se to naučí, tak popravdě řečeno je prostě s hrůzou zjistit, že ministerstvo dopravy není jenom o dálnicích, že jsou tam obrovské problémy, problematiky další a než se to naučí, tak máte 2 roky pryč. Teď, když to neumějí, tak je ovinou ty úředníci, často velmi chabé odborné úrovně a než se v tom prostě rozkoukají, tak prostě ztrácíme čas. Víte, já když jsem se o tohle zajímal například v Německu, tak tam prostě zrovna v rezort dopravy je jeden z nejklidnějších, nejstabilnějších prostě z hlediska ministrování. Protože tam se kontinuita ctí, předpokládám, a je tam dohoda jasná na tom, co se má víte dělat. Co? Tam mě to bylo vysvětováno, takže jsou spolkové země, každé má svoje ministerstvo dopravy, to spolkové, a vlastně víceméně se šahá po těchto lidech, kteří už tu problematiku znají, mají za sebou, že jo, některé jejich státy mají větší hospodářský význam než Česká republika jako celek, vezmeme například Bavorsko. Takže tam už se nelovějí králíci z klobouku a navíc je tam držena tvrdě ta kontinuita. Ale také to nefunguje jako městský stát, jak jste říkal. Tak doufám, že i v našem městském státě budeme mít brzo daleko lepší dopravu, než máme. Tolik dnešní kauza dne. Jím hostem byl předseda poslaneckého klubu TOP 09 František Laudát. Děkuji vám za rozhovor a naslyšenou. Děkuji za pozvání a naschledanou.